já vás zdravím a chci se vás přítat, tak toto bude patřit takový hejtřiště, protože se mi včera stalo, že jsem byl hrubě nechutně napaden jedním hejtrem a poměrně brutálně. A že tam psal, že se nemeju, nebo že vyžírám stát a že smrdím, že to říkali drodníci v Plzni. Prosím vás, tu terminu napsal, tak určitě okamžitě k žalobě, z toho průser. A stalo se to na YouTube kanále Aleše Bejra a já jsem vlastně psal Alešovi, že co se stalo, ale že já jsem nečekal tu rychlost, protože já jsem mi prohájí sásku, že jsem kamarád, který říkal, že to tam má, to nesmaže. Jak jsem napsal Aleši Bejrovi, v tu ránu prostě reagoval, že to zná, že to je známá firma, to ten člověk, co to napsal, to ten humus a prostě, že ho furt nahlašuje, že si ohnění ten člověk profily a prostě to Aleš okamžitě stáhnul. A Peter Míně, inteligentní člověk, prostě já ho nahlašoval, takže když to se na to stane, tak prostě na podporu ofotí obrazovku, o co se jedná a dát nahlásit a prostě se s nima nemazat, protože to nejsou lidi, to je zvěř. A můžu vám říct jednu věc, že ten člověk mě jako neurazil, ale říkal jsem si, aby to bylo hodně psychopatický, jsem z toho na psychopatický stránce Aleše Bejra, takže k tomu udělám psychopatickou reakci. A ten dotyčný mě napadnul, že si není spodní prádlo a že smrdím a kde si, co si. Takže jako správný psycho, už tady vidíš ty uchyle. Já se koupu a meju, nosím bílý spodní prádlo, vole. Co máš ty? Máš ho zepředu žlutý, zdravou měrý, veď, vole. Takže tady to máš, takže psychopaticky ti můžu říct, tady máš psychopata, podívej se. No, co teď na to říkáš ti uchyle? Píši to někomu jinému, prase. Pro nás ostatní, je to poučení, nechte se urážet o takovéhle uchylů, který prostě píšou hoaxy a tu ten hoax. Já mám skovaný, chlapče. A YouTube už mi psal a už mi i tvůj IP adresu a máš se na to těšit, frajer. Protože jak si na to smrdí, máš se na něj prádlo, tak si tebe můžu já ty slipy sundat. A už jim to seš. A když si myslíte vy na to internetu, že se nedáte polapit, tak YouTube IP adresy opravdu vyhledá a pomůže vám to člověka zničit. Tak jo, a vám ostatně všem slušný, nedejte se tak lidma rozhodit. Půlka lidí by zdala tvorbu, protože takový člověk absolutně zničí. A vůbec na to nekašlete, protože to píše člověk absolutně s malým IQ, prostě s malým sebevědomím a prostě jenom se uškodit. A vám ostatní přeju pevné zdraví, hezký den a lopotujte se. Ahoj, Luky, čau. A chci poděkovat zvlášť Aleši Bejrovi, který to stav a komunikace s jako YouTuber je úplně superová. A koukněte se na jeho kanál, protože to je dobrá reality show. Takže ahoj lidi. Čau, Lukáš.